A sobě. Máš nějakou tušku? Nemá, to tak vám půjčím. Tady vám půjčím tušku. Napsat nějaký moc hezký přání a potom budeš tam máme Archandělovi Lukášovi a Andělovi číslo 2. A nejsou tady nějaký věci, které to mají napsaný. To jsou veliký. A potom je budáte... Doufám, že vám anděl číslo 1 už vysvětlil, proč jsme tady. Že tady máte jedno přání důležitý pro vás. A když na něj budete myslet, napíšete to na ty křídílka. A odevzdáte to andělovi číslo 3, tak já to poženu vejš, abyste to splnil. Ale prosím vás, světový mír, to už zařizujeme, jo? Něco osobního jenom pro vás. A nebo pro vaše blízké. A to je ještě víc kůjte. No, vy ještě ani neumíte zvolit. A já jsem skočka. Já taky dělám. No to je bez vás. A já jsem Jinuška Fonsová. Paní, můžu jenom vyzkoušet? Zkoušejte. Vám to nejde, paní. Ne. Vy vyvádíte. Ale. Vám by to šlo. Děkuji. Máte rozbitý. Dokonce usmívat se umí. Taky paní, jo? Kdybyste chtěla být svatořečená, zbývá ještě umřít mučednickou smrtí. A to by pan manžel mohl předat. Vy byste slavný doma. Zdraví, to je česnek, nebo lásky, to je prostě, a nebo život.